Dobrý večer, vážení přátelé. Je tady zase pondělí a je tady pořad s vámi, pro vás a pro nás, pro všechny. Je tady pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A já doufám, že zase budeme mít o čem povídat. Samozřejmě studiový telefon do studia Beta s číslem 731 720 756 je zapnutý, takže budete moci volat. Nejdřív bych vám chtěl jenom říct svůj názor na to, co jsem se dneska dozvěděl. Stejně asi jako vy. A to, že předseda nouzového stavu, pan al a podobní jeho, podobní jeho kumpáni, předložili dnes, nebo včera, předložili sněmovně ke zrychlenému jednání nový zákon, zmocňovací zákon. A tímto zákonem zaprvé chtějí, že by hygienická, hlavní hygienička, teda hygienická služba České republiky, bez rozhodnutí vlády, bez rozhodnutí sněmovny, mohla sama vyhlašovat a zakazovat Otevření různých obchodů, škol a tak dále, zkrátka vyhlašovat něco podobného jako je nouzový stav. Ovšem, nouzový stav by to už nebyl. Jenom by to mohli dělat právě tito úředníci. A já se ptám, kolik těch úředníků by o tom rozhodlo? Jedna paní Rážová, předsedkyně nebo nejvyšší šéfová hygienického úřadu, České republiky? Nebo by to byly dvě dámy? Kdo by to vyhlašoval? Já jsem přesvědčen o tom, že to sněmovnou neprojde tento nový zmocňovací zákon, protože on zároveň dává možnost těm takzvaným hygienikům špiclovat. Oni můžou poslouchat telefony, můžou úplně všechno to zatím může policie, pokud už trestný čin, a to šmírování a to v podstatě otrokářství se ještě zvýší. Já proti tomu jsem zásadně a protestuju proti tomuto a věřím, že rozumní poslanci napříč politickým spektrem tento návrh musí odmítnout. Protože jestliže Mají být lidé omezení. Tak ať o tom rozhodne vláda řádně zvolená, tedy která prošla tím volebním kláním. Ať to potvrdí sněmovna. Opět poslanci, kteří byli zvoleni národem, lidmi, voliči, kteří se dostavili k volbám. A nikoliv nějaká nevolená ženská a nebo nějaký úřad, nikým nevolený. To je přesně ten styl, jakým v současné době vládne nikým nevolená fašistická Evropská komise. A mně se to naprosto, ale naprosto nelíbí. A teď bych se chtěl zmínit ještě o dalším takovém problému, na kterým jsem se zamýšlel. Přečetl jsem si už minulý týden vyjádření Ivana Bartoše z Pirátů, že předpokládá, že příštím premiérem se stane on. Čeho jsem se to ještě dožil? Člověk z pirátské strany, která je řízená muslimy. Člověk, který podporuje veřejně i s vlajkou jivocen, fašistickou antifu, která rozbíjí pokojné demonstrace a dokonce má za sebou několik vražd. Právě ta Antifa, která je placená Söršem a jim podobných zrůd, tak ta byla zatím BLM rabování a zabíjením ve Spojených státech. Ta byla zatím, že si tam vymohli u těch demokratických starostů zrušení policie. A nastal naprostý a všeobecný chaos. Že nakonec, třeba v Světlu, mám takový dojem, tu policii opět požádali, aby se vrátila do služby, protože tam docházelo k neskutečně velkému množství vražd. A tento člověk, vítač pirát, vítač migrantů, by měl být předsedou vlády. Pojďme si trochu zašpekulovat. V současné době. Je už od jara v čele toho krizového štábu ministr vnitra, tedy Alhamajda, a dělá všechno proto, aby oslabil moc a preference André Babiše a jeho Ano. Já nejsem příznivcem André Babiše, ale položil jsem si, vážení přátelé, otázku: Dobrá, odstraňme André Babiše a koho dáme na jeho místo. A já jsem nikoho nenašel, krom Tomia Okamory, jako předsedy vlasteneckého hnutí jediného ve sněmovně, který se za nás, za obyčejné lidi, pere jak jenom může. Jenomže ten je pod tak silným mediálním tlakem mainstreamu, že spousta lidí mu neskrátka nevěří. Vyha na, na světlo boží se vytahují, nesmyslné kauzy, zbytečné, zbytečné záležitosti, které jsou ve všech stranách. Každá strana vylučuje své členy, protože se spronevěřili. Každá politická strana si chrání své zájmy a každá politická strana při sestavování kandidátek si tam dává lidi, kterým může věřit. Takže nevěřím tomu, že by vyhrál volby, příští volby, Tomio Okamura, jeho SPD, a řekl, řekl jsem si tak, kdo jiný. Umíte si, vážení přátelé, představit Piráta Bartoše jako premiéra? Víte, co by to znamenalo? Okamžitý pozvání tisíců migrantů, že tím netají. Nastalo by tady to, co jsme naši předkové v 50. letech, já byl malý, ale co si pamatují? jak se do větších bytů násilně stěhovali nájemníci. Byl rodinný dům a já takové lidi znám. A jejich potomky tedy, protože většinou ty lidé už jsou po smrti, ale jejich potomky, několik o nás ve městě, kteří měli dům, bydeli tam rodiče dva a jedno dítě, ten dům si postavili jejich prarodiče za první republiky. Byla to taková, takový rodinný dům, kde bylo v podstatě to byly dvě malé bytové jednotky. A co tedy udělali komunisti? Bez jejich souhlasu jim tam nadspali nájemníka. Stanovili tak nízký nájem, že jenom náklady na údržbu jejich vlastního domu, využívaného těmi nájemníky, a to, to byli taky chudáci, ti neměli kde bydlet. Takže a byli to většinou lidé s velmi nízkým příjmem, proto ty nízké nájmy. Ale ta údržba, ty majitelé domu stáhla mnohem a mnohem víc, nežli činil ten nájem. To nebylo jako to je tehdy, když nájmy vylétly do raketově, vylétly do neskutečných astronomických výšek, že většina mladých lidí si je ani nemůže dovolit, hlavně ve velkých městech. A přesto je tam nadspali. A toto chtějí piráti. Ta sestra toho piráta jednoho, já teď nevím, to Ferienčíká tak ta prohlásila, a dokonce to potvrdil předseda Pirátů Bartoš, že je přece nemravné, aby ve třípokojovém, a on řekl potom i dvojpo, dvoupokojovém bytě, žili staří manželé důchodci sami. Že by tam měli mít ještě někoho, kdo ten byt potřebuje. Toto bychom tady chtěli. To bychom se vrátili do 50. let nehledě na to, že co říkají piráti, že musíme se přeci podělit s naším bohatstvím. My patříme mezi námi, my patříme podle příjmů mezi nejchudší státy Evropy. Na západ od nás není žádný stát v Evropské unii, který by měl tak vysoké náklady, tak vysoký součet všech daní, my máme nejvyšší daně v Evropě. A tak nízký příjem. Mám známého v Německu, který tvrdí, že za přepočtu, za ty peníze, které mám jako důchodce, tak jak to, že nezemřu hlady? No samozřejmě. Musí se podle toho člověk zařídit. A on si dovolí říct, Bartoš, předseda pirátů, že s naším českým bohatstvím, které je mezi lidmi, bych, bychom se měli rozdělit o toto bohatství s těmi chudáky, kteří utíkají o holý život s válkami strádajících zemí. A když se podívám na videa těch uprchlíků, tak nevidím kostnaté, vyhublé, nešťastné osoby, které jsou vděčný za každý žvanec jídla nějaké oblečení. Naopak, jsou to dobře živení mladí muži, agresivní, z nichž testosteron stříká na všechny strany, kteří neváhají páchat trestnou činnost. Já jsem viděl videa, jak parta černochů, a zase byli to chlapi jako hory, mladí chlapi, urostlí, vlítli do, do obchodu, bylo to v Německu, kde byly dvě prodavačky, ty dostali každá poráně a lehly a ti černoši nejenom, že vykradli, ale totálně ten obchod zdemolovali. A tohle chceme tady? Chceme tady to, co se děje v Německu? V Německu už žádné dítě nejde samo do školy. A to od první třídy až na střední školy. Vždycky ty rodiče je tam musí vozit, protože mají strach, že by se z té školy nebo do té školy ani nedostali, anebo se z ní nevrátili. A tohle to tady prosazuje Babiš, teda pardon, Bartoš. A nebo svěme druhého velkého adepta, který se už klepe totálně klepe na funkci premiéra. Mám na mysli Petra Fialiso, Fialus ODS. Ten dělal sudeť pro sudetoněmecké německé noviny, český v českou verzi sudetoněmeckých německých novin. S Berntem Poseltem existují na tom videa, a fotky předtím, než stoupil do politiky. Tak chodil po Praze a scháněl pro pana Poslta, sureto německého vůdce, scháněl kancelář v Praze. Umíte si, vážení přátelé, vůbec představit, že by se někdo v Bavorsku, což je vlast sudetáků, tak že by se tam mohla udělat kancelář třeba národoveckých sokolů ani náhodou. A to jenom my při posraní Čechové to dovolujeme. My lidé, kterým je všechno naprosto jedno. A tak jsem si položil další otázku. Budou volby? Do jestli tahle vláda vydrží dovolep? Já si myslím, že ne. A koho potom? Už se tady spojují ne? piráti se stanem. No tak stanu se nedivím, protože stánkaři by se tam už asi těžko dostali. Ale pak se spojují ODS s topkou a já nevím, s kým všim česel. Oni totiž dělají takzvaný dvojblok proti Babiše. A přemýšlel jsem dál. Babiše nenávidí ten debil blok. Piráti a všichni tyhleti, co nás chtějí zničit. A zároveň ho nenávidí Evropská komise. Proč asi? Vždyť přece jeho poslanci hlasují v parlamentu většinou, většinou tak, jak se to líbí páníčkům v Bruseli. Výjimkou bylo teď to poslední hlasování o tom, o tom návrhu zrušit ten zákon, že, by se, že se, nesmí střílet uh, olověnými náboji. Tam pro tento zákon hlasovali pouze poslanci 109. Tady aspoň vidíme, koho nesmíme volit. Nevím, koho jiného. A přiznám se vám, že tak, jak nemám rád Babiše, protože to není ani Čech, ani Slovák, to je člověk, který v podstatě nemá vlast, tak za jeho vlády jsme se přece jenom ubránili té masivní migraci. A proto ho nemá ráda Evropská komise. A když jsem si analyzoval situaci, a to jsem nebral vůbec v potah současné preference, protože ty jsou sfalšované jako hrom, tak jsem si říkal, kdo má šanci se dostat do sněmovny? Samozřejmě věřím tomu, že se tam dostane, ano. Ovšem, jsem zároveň přesvědčen, a k tomu se ještě dostanu, že s mnohem menším počtem mandátů. Dostane se tam, určitě se tam dostanou piráti, a mám obavy, že budou druhou nejsilnější stranou. Určitě se tam dostane SPD, ale nedostane tolik hlasů, aby bylo rozhodující silou v této zemi, bohužel. A pak se tam dostanou a obávám se, že zase nějakým eh, elektronickým podvodem se tam ještě dostanou socani. Já bych si moc přál za působení vlastizrádce Hamáčka, který by měl stát před soudem za vlastizradu. Tak by bylo úplně nejlepší, kdyby se tam nedostali a byl od nich jednou pro vždy pokoj. Ale obávám se, že ty volby budou tak zmanipulované, že se tam zase dostanou. Protože v současné době vládne 7% strana nad stranou, která měla přes 30%. Dělá se všechno to, co chce Hamáček. Podívejme se na ten nadstavbový zbraňový zákon. Všichni poslanci napříč stranami souhlasili s návrhem SPD, aby tam byli za prvé nebyli explicitně jmenováni dobobranci jako zločinci, a za druhé, aby se dala pravomoc policií České republiky prověřovat cizince ze zemí NATO a Evropské unie, zdali to nejsou náhodou teroristi, kteří by si u nás mohli podle tohoto, této novely, legálně udělat zbrojní průkaz a legálně nakoupit půh kolik zbraní. A Hamáček to zatrhl, i když předtím to prošlo všemi třemi čteními. Ale pak vystoupil předtím, než se o tom hlasovalo, a řekl, že pokud přijmou návrh, jeden jediný návrh SPD v tomto směru, takže ČSSD okamžitě opouští koalici a vyvolá hlasování o nedůvěře vládí. To znamená položí vládu. A Andrej se podělal jeho poslanci změnili názor a tento zákon prošel. Co to bude pro nás znamenat, o tom si budeme povídat ve celém speciálním pořadu s Janem Skalickým a jenom doufám, že mu nebude blbnout tak strašlivě mikrofon. Budu se s ním muset spojit dřív a vyladit to. Předtím to bylo v pořádku. Ale vracme se k tématu, vážení. Řekněte mi sami, kdo, kdyby nebyl Babiš. Já mám z toho ohromnou různu. A dokonce si přeju, aby ten babiš ty volby zase vyhrál takovým rozdílem a moc si přeju, aby SPD mělo aspoň 15-18%, aby se ten demoblok a piráty, piráti a tyhle ty zrůdy, aby se nedostali k moci. Nic jiného nám v tuto dobu vážení nezbývá. A teďka proč si myslím, že Babiš bude ztrácet preference? Babiš je předseda vlády. Předseda vlády je odpovědný za všechno, i když do některých věcí zasahovat nemůže. Například nemůže zasahovat do rozhodnutí krizového štábu. Protože už dlouho předtím, myslím, že to bylo za vlády, za vlády Topolánka, ale nejsem si tím jistý, bylo odhlasováno, že předsedou krizového štábu při nějakých pandemích, živelných katastrofách, válce, bude ministrem vnitra. A aby s tím nic nemohl dělat. Ty se pamatujete moc dobře, tak na jaře se dlouho bránil vyhlášení toho nouzového stavu a hlavně moc a moc se bránil tomu, aby byl zřízený krizový štáb, protože věděl, že se utrhne Hamáček z, ze řetězu. Stalo se. A teď. Ministrem zdravotnictví je pan Blatný na pana Blatného vylezlo na povrch, že dvakrát podepsal petici, petici milionů proti Babišovi. Nejdřív se trošičku škubal, ale pak přiznal barvu, protože se nemohl nepřiznat. Existují na to důkazy. Co to znamená? Je to člověk, který nemá rád Babiše, protože člověk, který by byl na jeho straně, by takovouto petici nepodepisoval. A tak Blatný dělá všechno proto, aby tady zavedl naprosto nesmyslné protikoronavirové opatření, které omezují svobodu lidí, kašlou na, na chartu lidských práv a svobod, dokonce dělají z některých lidí občany druhé kategorie, třeba ze starších manželů, kteří nesměli chodit společně s jedním košíkem nakupovat. To je takový čin, který většinu těch starších lidí, což byli většinou voliči Babiše, muselo šíleně naštvat. A všechno to házejí na vinu Babišovi. A zákonitě, protože to je premiér. Takže všechna tato opatření, neprosto nesmyslná opatření, a to říkám jako člověk, kterého ten COVID-19 pořádně skřísnul, tak všechna tato nesmyslná opatření jsou dělaná jen a jen proto, aby klesly Babišovi preference, rozjeli se útoky, opět ohromné útoky proti SPD, jenom proto, aby jim klesly preference, aby se ti, co nás chtějí zavést do, v podstatě do islámu a do otroctví, mám teď na mysli ODS, Piráty, Stan, KDU, ČSL, tak aby měli ve, ve sněmovně většinu. A toto, vážení přátelé, zapřemýšlejte si o tom. Toto je třeba říkat všem známým, nesmí se volit piráti a top AODS. Protože jinak, jak budou mít většinu, tak to, co s námi dělal pan Blatný předtím pan Primula pod premiérováním pana Babiše, tak byla selánka. A je to vidět na tom Hamáčkovi. On je stoprocentně přesvědčený, že tím nějakým podvodem, elektronickým podvodem v těch sčítacích, místnostech, nebo já nevím, kde to je ta, ta hlavní česká volební komise, která to tam dává, tak tam, že dojde zase k podvodům. A ona to tam ani nemusí být podvody. Oni stačí být, podívejme se na americké volby a podívejme se na volby o prodloužení ve sněmovně na prodloužení toho nouzového stavu. Tam už byl program, který některým poslancům, kteří hlasovali proti, tak jim tam označil ano, tedy pro. Ty se o tom hovořilo na schůzi. A to bylo snad poprvé, co jsem souhlasil s Kalouskem, s tím zločincem, když říkal, že on byl proti tomu a nakonec tam hlasovalo to místo ten program ano. Takže já jsem přesvědčen, že ty volby budou zase cinknuté. Ale pokud by mělo, ano, a SPD tolik voličů, že by dalo dohromady minimálně 101, tak jsem stoprocentně přesvědčen, že by se Česká republika stejně jako dosud té masivní migraci bránila, ale zároveň vím o tom, že pokud SPD nevyhraje volby, takže se ty protilidové opatření všechny nestáhnou. Oni budou muset dělat kompromis. Je to normální politika. A je přesně proto potřeba říkat lidem, dětem, známým, nevolte piráty. Vždyť jsou placeni sršem, jsou řízeni muslimem. V Evropě západní to už prohlédli. Když byly evropské volby, tak z celé západní Evropy se tam dostal jeden jediný pirát. Jeden jediný z celé západní Evropy. Z České republiky. Hned tři. A pro mě bylo ohromným překvapením, že se tam dostala ona ženština, která tam na tom videu čuchala kokain. Říká se tomu paričára, já nevím. A to ona to tam ukazovala. A přesto byla zvolená. Ti mladí, kteří je volí, nevědí, co činí. Je nutné jim to vysvětlovat dlouze, podrobně. Protože pokud to budou prvovoliči, anebo i druhovoliči, je jedno, a budou věřit pirátům, kopou si vlastní hrob. Nám starým, my už to nějak doklepem. Ale ti mladí netuší, co čí. A proto je jim nutno to, opravdu nutno to vysvětlovat a přesvědčovat je o tom, že piráti jsou největším nebezpečím které nám v současné době zevnitř státu hrozí. Tak to jsem vám jenom chtěl říct a teď se dostávám k vašim sms -kám. Jsou tady nějaké, ano, můžete samozřejmě telefonovat. Telefony je Tak, vemu první sms -ku. Dobrý večer, vážený pane Kapelé. Neplánuje Soborné rádio, respektive některý z moderátorů, obnovit načítání pořadu VV Dále neplánujete v blízké době pořád s biskupy Metodiem a Timotejem? Děkuji, Zuzana. Pani Zuzano, načítání pěkina neplánujeme, protože Piakin, stejně jako David Aik a další podobné, já považuji za manipulátory. A z mnoha jeho, já ho poslouchal z začátku, a z mnoha jeho vývody osobně. Nesoulasím. Já se nikdy nepřikláním jednoznačně k nějakým myšlenkám někoho jiného. Já si vždycky analyzuju, analyzuju ty záležitosti sám a přijímám si, přijímám si z toho svoje vlastní východiska. Takže ne, pana Pěkina určitě číst nebudeme. A co se týče pánů biskupů Metoděje a Timoteje, samozřejmě ti budou v prosinci u nás opět na rádiu mít svůj pořad. Tak, teď ten dotaz, teda ten telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, já vás zdravím a hlavně taky zdravičko a zaprvé vypínají, vypínají aj zprávy, my vás neslyšíme, vůbec to nejde, prostě je vidět, že jim hoří koudel, že už mají obavy a že pravda vítězí, vypínají aj normálně zpravodajství, kde někde lidi píšou pravdu, bylo tam hodně SPD, všichni byli pro něho, že by prej měl být ministrem vnitra spíš někdo z SPD a ne Hamáček, tak oni už hoří jim to, tak tady takhle bojují do lidí a aj s těmi koronavirama, takovýma svinstvama, s těma svýma eutanázejema. Takže já vás neslyším, kapal. Co vy na to? Já tady vidím, že tady jsou opravdu dva útoky od ano, od, asi od 19 16. Tam byly dva útoky. Teďka to zase už běží, protože se nám to obnovilo. Ale ano, máte pravdu, jsou zase útoky, ale ono to bývá tak, že ty útoky jsou na trasách. To nemusí být tady u nás ale jsou na trase. Jo, to... a schválně, z... aby jsme vás neslyšeli, tak to dělají. Je tak vidět, o, že máme pravdu, máme pravdu, proto bojují, proto zůří, proto vypínají. Ano, je to tak, bude to, bude to ještě horší. A proto říkám jednu věc, když to takhle vypínají, tak v našem Vy archivu, v našem archivu na našich stránkách ty pořady jsou celé. No, ne, nejsou zlé, jsou pravdivé a, a k, taky, když píšou se zprávy, tady nějaké, dejme tomu, co se napíše zpravodajství, nověn. tak ty lidi novinky a takové, tak to vyplou, napíšou, tohle bylo nevhodné a už víme vlastně, že máme pravdu, že vytězíme, že tam byla pravda mluvená, tak to museli zavřít lidem. Lidé, nenechte se ošidit, už je to pravda. Když oni to vypínají, to je pravda. A koronavir se nenechte očkovat ani vítěry, protože přenášejí tyma vítěra, má ty e, normálně kor kor ten koronavir do nosu, pak lidi pčikají a roznáší se to. Proto je tolik nemocných. A očkovat se nenechte, to je eutanázie, to je smrt. To chci říct a pravda vítězí. Ne, ne, nebojte se, když vidíte, že tam není prostě. Tohle bylo zrušeno, tady byly velké útoky fašistické a takové. Pravda tam byla, proto bojuje ten Hamáček a veškerý piráti a takový topka Odes a Jourová. Je to tak, Maráčová, aspen hmm. Institut. Ano, je to tak. Tak jo, díky paní Jrenková. Tak ano, je to pravda. Vy, co mě slyšíte, tak já teď na chvíli přeruším vysílání a pokusím se to obnovit a pak se k tomu vrátím. Tak, vážení přátelé, pokusil jsem se udělat jakési opatření a naše ukazatelé nám ukazují, že už v to mělo jít normálně. Byl to zase veliký útok. Teď už by to mělo jít normálně. Už mi ukazují veškeré tady ukazatele, že vysílání funguje. Takže se nám to podařilo, nebo mně se to podařilo obnovit vysílání. Tak já tady vemu další sms Minule jsem vám posílal odhad výsledku voleb a vy mi tenkrát řekli, že jsem příliš pesimistický. Nyní je vám jasné, že Piráti skončí ve volbách jako druzí. Další bude ODS a za nimi skončí SPD a další pidi z, škodící strany. Babiš se neodváží se vládu s podporou SPD, proto se obrátí na Piráti, na Piráty a ti podpoří vládu výměnou výjmen, za ministerstva, která mají vliv na peníze a migraci. Další období, pak Piráti nastolí jejich úředníky, takový český deep state, píše Jiří. Pane Jiří, tohle je opravdu, opravdu uh, možnost, která se jeví jako nej, nej, nejpřijatelnější, protože, jak už jsem řekl, Babiš je uh, bezcharakterní člověk. On už dokonce nabízel uh, spolupráci před těmi třemi lety ODS, ale ta nechtěla, uh, takže uh, já jsem přesvědčen o tom, že pokud vyhraje volby Babiš... Takže se obrátí na piráty. Já se taky toho bojím. Na druhou stranu mě trošku těší jedna věc, protože pan Bartoš, Ivan Bartoš, je velmi ambiciozní, namyšlený a řekl bych spratek, který už se vidí na ministerském křesle, tak je docela možné, že se rozhádají ještě dříve, než tu vládu se staví. I to je možné, i to se v politice děje. A proto říkám, nesmíme polevit. Musíme říkat všem známým i neznámým kamarádům i jenom těm, kteří se potkáme a začnete se bavit o politice, varovat před Piráty. Že existuje tolik videí, kde se Piráti zcela odkopali. Podívejte se jenom tady, když se dělali daňové balíčky tak tam Pirát Ferjenčík v skrytu v podstatě navrhl, aby nebyli zdaněni nejbohatší příjemci dividend. To teďka byli placeni, museli platit. A on navrhl, že aby nemuseli platit. Tady jasně vidíte, kam směřují Piráti. No samozřejmě podporují ty, které, kteří je platějí. A tohle to všechno je nutné říkat, pane Jiří. Pořád je to nutné říkat. Já, abych se vám přiznal, tak já nejsem ani pesimista, ani optimista, snažím se být realista. A z toho realistického hlediska se mi zdá, že ambicioznost a namyšlenost Bartoše by vedl, mohla, mohla, vést k roztržce mezi Babišem a jím. Uvidíme, uvidíme. Tak další SMS. -ka. Dobrý večer, pane Kapale, vůbec vaše rádio nejde jed, Hlásí to chybu na připojení. Nevím, zda to je celostátní či místně, píše Iva. Paní Ivo, bylo to u nás, byl to útak na nás, spadlo nám tady vysílací zařízení, takže jsem to restartoval, odstranil a teďka podle všech ukazatelů to normálně funguje, tak si nás, měla byste si nás normálně naladit. Tak teď tady mám telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Lubor Pešek, Termova. Uh, prosím vás, já jenom jsem... Uh, slyší, slyšíme, slyšíme se dobře? Slyšíme se dobře, ano. Dobře. dobře jako, uh, uh, jako je pravda, že dneska to teda velice blbne, jo. Vlastně nevím, jestli se vás snaží cenzurovat, ale myslím si, že doopravdy to opravdu blbne na každých kanálech, takže Ono spíš jako abych to přisuzoval počasí. jako Je změna počasí a on je dobrý, a i díky tomu, že lidi jsou hodně doma zavření, tak jako ta síti je Pane Takže teď, zase, mi to tady, to panem úplně... Lubore, teď mi to tady ukazuje naprosto v pořádku, jak jsem to obnovil celý vysílání. No, no, tak teď jasný. mi to ukazuje naprosto v pořádku. No, tak uvidíme. Uh, každopádně, uh, poslouchám vás, uh, přiznám se po delší době, protože. Já tady z té, té koronahysterie a z toho všeho, tak jsem musel z toho utéct, takže my jsme se tady věnovali pejskům, hráli jsme hry a prostě úplně hmm. jsme tady od té politiky odešli. I když jako tomu člověk neuteče úplně, ale člověk se musí psychicky sebrat. No a dneska jsem vás teda poslouchal po dlouhé konečně. A, a mimo jiné, abych vás chtěl trošku možná potěšit, a hlavně i posluchače. Co se týče těch Pirátů, no tak jasným ukazatelem je, že bohužel Piráti posílili. Jo? Jako ve volbách dopadli jako dru byli druzí. Ano, posílili. Nebyli, taky. Nebyli. Druhá byla ODS. Jo. Ano. Byli třetí. Tak to se, Tak, tak to se, se to, hmm. to teďka nevím, proč to říkám. Jestli, jestli jsem si to věděl, jako, že regionálně u nás tady byly... No, druzí. no, ale tak no, to, o, to... ODS byla druhá, protože Piráti měli eh, o nějaký desetinu nebo dvě desetiny více hlasů než SPD. Mh, mh, mh. Mají stejně no, poslanců. Moment, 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 bavím se o krajských volbách, o poslední. Aha, tak to ne, já jsem se bavil o no, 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 no. no já, se, já se, bavím o, o Tak tam ano, ano, tam. No, no, tak už, už jsem se řekl, že on tady rožil. Ne, no, ne, ne, ne. Eh, každopád, každopádně, i když na posílili, tak eh, trošičku dobrá zpráva pro vás a pro ostatní. Eh, těm, nebo on se už jedný, jistou formou říká a hlavně mladým lidem, co jsou Piráti za svůj loč. A dokonce uh, se ukazuje i přesně konkrétní kroky, co ti Piráti provádí. A doopravdy, uh, jestli někdo má něco společného s bývalým režimem, to nejhorší z bývalého režimu, tak to jsou právě Piráti. Ano, ano. Přesně, i, přesně, to i o čem mluvíte. Já nebudu říkat jméno toho dotyčného, který to tady takhle propa propaguje. Vy možná si vzpomenete, o kom mluvím, bavili jsme se o něm na srazu. Uh, vy nechcete ho tady propagovat, nechci mu tady uh, zůstat k vám, M mu tady dělat reklamu, protože on je to podporovatel ty kolory, která teda naštěstí taky v posledních volbách ukázala, že je nevolitelná, mm. ale uh, minimálně tady tento jeden dotyčný právě na YouTube kanále, lidi si to určitě uh, můžou najít, tak uh, uh, on právě propaguje nebo uk ukazuje, co piráti provádí konkrétní kroky jeden za druhým, takže do těm mladým se to dostává do, po do povědomí a oni to budou vědět. Akorát jediné, co třeba já nedokážu do teďka pochopit a těžko se mě s ním směřuje, Pan Okamura a vůbec, jako takhle hodně příznivců říká, posiluje SPD jo, a prostě už přichází ta doba, lidi už otvírají oči a tak dále. Ale já jim taky říkám, ty poslední volby, právě ty krajské, ty nedopadly špatně pro ostatní strany z toho důvodu, že by SPD byla nějak slabá nebo tak a hlavně oni tam ne, nebo nedopadli takhle hrozně pro všechny kvůli voličům, ano, kvůli voličům Pirátům. Ale do teďka nedokážu pochopit, kde byli ti voliči SPD. Tak, to Byl já taky ne. Protože já, já do posledních, začet, posledních sněmovních, pane Lubore, do posledních sněmovních voleb bylo voličů SPD přes 580 tisíc, asi 586 tisíc. U těch krajských voleb tam přišlo asi 300 tisíc kde byl ten, teda 200 tisíc, kde bylo těch 300 tisíc voličů? Proč nepřišli Přište? volit? A tam, tam byl dokonce takový paradox, že kdyby do přišlo těch aspoň 150 tisíc voličů navíc, tak oni mohli ty volby vyhrát. No, no. Počít, počítně by to tak vyšlo. Takhle, Takže ještě, já, ještě vám řeknu jednu, ještě, vyním, ještě no. řeknu, dovolte ještě jednu vám řeknu jeden, jeden fakt, který jsem za celá ta leta vypozoroval. Krajské volby a senátní volby jsou v podstatě lidmi přehlížené a opovrhující, protože lidé naprosto nechápou, a v celku se jim ani nedivím, proč by měli volit do krajů, proč vůbec ty kraje existují. A do Senátu nešli volit jednoho prostého důvodu, protože ho naprosto neuznávají a dávají svůj odpor najevo. Je to chyba. Ale takhle smýšlí ty lidé. Já jsem se s nimi od té doby s těmi lidmi z mnoha z nich bavil a oni mi říkali, já k senátním volbám chodit nebudu, protože senát nechci. No, tak to je, jak kdyby někdo řekl kapříku, hele, já tě nechci a ty vypal z rybníka jenom tak prostě bez mého přičinění. Však jestli si vzpomínáte, já jsem právě tady toto přesně říkal panu Okamurovi, že tady toto je blbost nad věc, největší blbostí, že opravdu já jim to natřu, já nejdu k volbám. No, oni se každému vysmějou, protože jo, ty znám to natřel, ale ještě, no, že tam máme ty svoje lidi. Jako, proto, se, no, proto jsem pana Okamuru tehdy, jestli si vzpomínáte, poprosil, jestli by opravdu lidem ne, ne, jako v nějakých skečech třeba neukázal, jak, se, jak ten volební systém funguje, protože bez legrace. Já uh, jsem ještě trošičku mladý a už na základce, ani na střední, ani na vysoké, nikdo nás vůbec neučil volební systém. Všichni řekli, jdete, půjdete, volbám tam hodíte, papíra, tím, to hotovo, tím je to hotovo. Ale jak se to počítá, jak to potom funguje, to nikdy nikomu neříká. to je, pane Lubore, to je přece účel. Proč no, by no, měli ani... ti mladí vědět, no. jak se to počítá? On by účel je i ten, aby ti mladí se o to příliš nezajímali, a pak se jim řeklo někde na nějaké partě nebo ne, hele, hodíme tam piráty, tak jdou a hodí tam, pokud tam jdou k těm volbám, tak tam hodí piráty, protože jim to je úplně jedno. A na druhou stranu, oni se moc dobře dovědí, že piráti podporují zlegalizování marihuany a drog, a protože marihuana a vůbec drogy jsou mezi námi v České republice šíleně rozšířené, já jsem četl nedávno nějakou studii, že už 80% dětí na základní škole, 80% dětí na základní škole, aspoň jednou zkusilo Marián. To je strašné. A proto volej piráty. Proto volej Piráty. Právě kvůli tomu de tomu. A proto já říkám, že se musí. A přece nechcete, aby oni vysvětlovali studentům, jak se ten systém volebního zákona a všechno tohleto, no to by šli sami proti sobě. No, jako abych to chtěl, že jo? Protože já, vím, ale já já, oni já, já říkám, já říkám, já rozhodně budu vždycky respektovat právo, ať si každý rozhodne, koho chce volit. Když mě někdo řekne, že jsem volič pirátů, já ho nebudu za to urážet. Já řeknu, OK, a víš tady toto, a pojďme diskutovat. A teďka se pojďme bavit o programu. Já ho nebudu říkat, hele, ty jsi tu jo, ty jsi debil, jo. Ne, toto nechám právě jim, jo, jako takhle oni nalepují mě z Ale prostě já, já bych chtěl, aby každému byla dána ta, jako ta svoboda, ať si každý rozhodne podle svého vědomí, ale oni nemůžou ani poproti rozhodovat. Protože oni, oni ne, neznají ty informace. No, nemají, pan, řekne. ale oni se to ani nezajímají. Podívejte se, dneska v době eh, tak rozvinutého elektronického systému z informací eh, si může každý najít ty správné informace na tom internetu. Eh, Daj se tam najít. Ale oni nemají zájem. Oni dělají mnoho jiných věcí, ale na internet oni nepůjdou. Ale půjdou, ale bohužel nepůjdou. myslím, jako mě, aby budou na internet, to jo, ale ne to, aby hledali třeba, jak se má volit. A nebo hmm. koho. Je to, je to, je to napřesně, přesně tak, jak to říkáte. Mě je úplně děsí, že doopravdy, když třeba bavím z neteří, tak ona mě řekne, co měla Britney Spears včera k snídaní, ale když jí řeknu, jako jestli, se, jestli vůbec ví, že se schvaloval nějaký zákon nebo prostě uh, ně, uh, nějaká taková to vyhláška nebo nějaké nařízení, které ona potom mě přesvědčuje, že je to správné, tak si ji potom ptám proč, no tak ona řekne jako ne, tak ono se to řeklo a ono je to takhle správně. Proč? Uhum. To už říct nedokáže. Ne, jako tady toto je už uh, absurdní, že doopravdy na úplně elementární uh, otázky, na úplně elementární logiku se, se tady přehlíží vlastně prostě těm dětskám, ne, ne dětskám, prostě i lidem. Je to jedno a oni to dokážou dokonce omluvit, nejenom, že to dokážou zastírat. A doopravdy potom doopradý, z toho plynou třeba, třeba takovéto blbosti. Teďka mě třeba nejvíc dojalo. Pane budeme že... muset skončit, končit, protože i tady jo. další jsou tady. Jo, já jsem, <laughs> já jsem zimul, já, když se rozjedu, tak jedu. Uh, proto vám radši volám tady u vám a ne jako hostům, protože všech znáte mě. Ale jenom ještě dopovím tady to jedno, jedno z věcí, co mě teda hodně dojalo, tak když mě uh, jeden uh, mladíček jako začal poučovat, ale ono je špatně, že se teďka zrušila superhrubá daň, protože uh, se nevyberou peníze a budou chybit ve státním rozpočtu. Tak vidíte, debilové, všichni říkáte, jaký jste vlastenci, ale nechcete přispět do státního rozpočtu. Jako ten člověk nemá vůbec ekonomické základy. Ne, nemá i, nemá jí. Ale, ne, ne. ale snaží se k tomu vyjadřovat, to Ano, přesně. víte, Dobrý. česká vlastnost úplně naposledy, česká vlastnost je taková. Málo o tom lidé vědí, ale o všem diskutují a myslí si, že vědí všechno. No. Tak. tak. to je. Dobře, douf, doufím, že na jaře zase bude, bude se si zase po, můžeme popovídat. Doufám, může, že... to doponout, tak, může, to klidně dopadnout, tak, může tak, jak teď na podzim. Doufám, <laughs> doufám je. že na jaře ten koronavirus tady nebude tak řádit, abychom to mohli udělat. Tak jo. Tak jo. Pane zdravím všechny Kesele. a hlavně vás. Naschledanou. Naschledanou. Tak já vemu teď další dotaz. Zdravím, pane Kapale, dnes poprvé je měl problém se připojit na stránku vašeho rádia. Váš pořad sabotuje i YouTube. Jde to přerušovaně, tak se, takže se to nedá poslouchat. Marek od Pardubek. Ano, nevím, jestli je to počasím, nevím, čím to je. Mně to tady teďka, momentálně, mi to tady běží a věřím, že jsem slyšet. Samozřejmě to mnoho posluchačů odradilo. A tady se mi. Píšou, že máme zablokovaný server. Ano, to měli jsme zablokovaný server. Na chvilku se nám to tady snažilo někdo zablokovat. Už se nám to podařilo, podařilo znovu obnovit. Takže můžeme čekat, že takových útoků teď bude přibývat. Takže... Zase jediná rada všem našim posluchačům, pokud by tyhle ty útoky byly, my budeme vysílat stále pořád, dokud nás nezakážou a tak si to budete muset poslouchat z archivu, kde to, zru, kde to rušené nebude, protože to je na úplně jiném kanále. A, ale zase ten archiv funguje bezchybně pouze na našich stránkách. Jo, pouze na, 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 na našich stránkách zatím funguje. Na opravě se e, pracuje, protože ty útoky jsou opravdu masivní a ajťáci musí opravovat, byly útoky na archiv, takže to musí opravovat, ale na našich stránkách, jak mám informace, to jde dobře. Tak, e, dobrý večer. Češi mají nejnižší mzdy důchod, důchody, ale nejvyšší zdanění. Nejdelší odchod do důchodu a 35 let odpracovat na důchod. Také nejvíce ze všech, píše paní Ivana. Máte pravdu, paní Ivano? Ono to je totiž ještě horší. Oni zvažují teďka, paní Maláčová a spol, paní Šilerová, že 35 let je málo. Chtějí to zvednout, ten, ten povinný, odpracovanou povinnou dobu na 40 let. Na 40 let. Samozřejmě nikde v Evropě. Takhle, takhle jsou tam taky takové snahy. A dále se uvažuje o tom, že, dneska, že se posunuje stále do 67. Teďka mají návrh a dokonce jsou tam návrhy do 70 let. Je to tak naprostý nesmysl. Tady máme největší procento mladých lidí bez práce, ale ty starý budeme nutit, aby, aby pracovali. Ale zase, prosím vás, je to fígl. Oni přitom nechají předčasný důchod. Ten předčasný důchod znamená, že dostanete o určitý procento menší peníze, než byste měli na ně nárok. A stát tím ušetří. A to do konce života. Jo? Takže takhle oni nutějí lidi. Já jsem minulý týden, myslím, přečetl, že za rok 2020 díky tomu koronaviru a propouštění, takže do předčasného důchodu odešlo nejvíce lidí za posledních asi deset let. Bylo to asi 380 tisíc lidí. No samozřejmě, koho, kdo, koho se ty firmy nejdříve zbavují? Těch starých před důchodem. Protože se domnívají, že už nepodávají takové výkony, to za prvé a za druhý pro ty šéfy je mnohem lepší podívaná na mladé holky než na staré baby. A proto ty lidé, protože za půl roku dostávají podporu nezaměstnanosti a potom jenom dávky v hmotné nouzi, ze, které se, ze kterých se vyžít nedá, tak proto to řeší tím, že jdou do předčasného důchodu. A o to jim jde, protože ten rozdíl, já to nemám spočítané, ale vím, že ten rozdíl za průměrných 8 let, nebo řekněme 10 let věku důchodů, tak ten rozdíl dělá pěkných. Pěkných pár korun, který stát ušetří. Proto oni to takhle nesmyslně zvyšují. No, celý tento režim je prosím vás zaměřený proti lidem. A nic jiného v tom není. A proto se divím, že já vím, že ty, ty, ty výzkumy jsou cinklé, ale proto se divím, že lidé málo věří SPD, která je opravdu ale skutečně jedinou stranou, která se dneska za ty lidi bere a pere. Bohužel mají 19 poslanců, s tím se ve sněmovně nic neudělá. A to je ten problém. A zase, není to problém SPD, je to problém nás, českých voličů, že jsme takhle volili a dali jsme jim málo hlasu. Je to tak. Další destas. Zdravím vás, pane Kapale, jaký máte názor na chystané prodloužení nouzového stavu a nošení roušek dětí ve škole, zejména na prvním stupni? <těk> Děkuji za odpověď a vysílání, které velmi ráda poslouchám. Hana z Jižních Čech. Paní Hano, tak za prvé, e, prodloužení nouzového stavu e, s tím nesouhlasím z jednou prostého důvodu. Podívejte se, jak dlouho už tady ten druhý nouzový stav a to domácí vězení trvá. A dneska jsem přečetl, že sice se počet nakažených zvenčil, ale přesto to udělalo nějakých 1780 lidí. Z vlastní zkušenosti vím, že ten, kdo ten covid přežije, tak potom má, a to jsem se informoval u několika lékařů a i na internetu, tak potom má 6 až 8 měsíců imunitu a dokonce jsem četl teďka nějakého, nějakého lékaře, který tvrdil, že není vyloučeno, prosím pěkně, není vyloučeno, že s COVID-19 by to mohlo být jako se žloutenkou. Ten, kdo jednou probělal tu žloutenku, myslím, že to je typ C, tak já jsem ji měl jako kluk a jsem už doživotně vůči ní imunní. A ten, ten vědec tvrdil, že není vyloučeno, že, tato, že to tělo si tu imunitu vytvoří i proti tomu covidu. Takže e, já se domnívám, že ze současných počtů a hlediska není nutné prodlužovat nouzový stav. Je to jenom další zotročování lidí a je to jenom další e, nastolování feudalismu. Musíme si uvědomovat, že v současné době v Evropě se nastoluje feudalismus, že jdeme zpátky o 200 let. Za chvíli budeme mít muset eh, povolení, samozřejmě přes COVID, přes koronavirus, že budeme chtít na návštěvu jít za příbuznými do, do, do jiného města. A ten, kdo zná historii, děje pis tak ví, že když chtěli za nefeudalismu jít, do jiného města na nějakou návštěvu museli mít souhlas pána. Tak my nebudeme mít souhlas hradního pána, feudála, ale budeme muset mít souhlas něčeho podobného a to je hygienika nějakého, který nám strčí do mozku nějakou rouru, nějaký už pachtli a řekne, že nejsme, že nejsme pozitivní. Je to návrat k feudalismu, tohleto. Tak a co se týče nošení těch roušek dětí ve škole, zejména prvním stupni. Já jsem nedávno četl takový článek, že prý těm dětem to vůbec nevadí. Já to považuji, víte, kdyby se jednalo jenom o té děti, tak bych řekl, je to nesmysl, ať ty roušky nenosí. Protože je zjištěné, že pokud dostanou děti, jsou pozitivní na koronavirus a dostanou covid, tak mají neznatelný průběh. Mají nějaký kašel, menší kašel, a je jim trošičku dva dny špatně a jinak je to dobrý. Na rozdíl od starších lidí, které to může i zabít. A pokud jsou ještě jinak nemocní, tak na to také umírají. Takže já osobně si myslím, že ty roušky nosit celý den ve škole je stejně nesmysl, protože za hodinu, první vyučovací hodinu, ty roušky navlhnou, a stávají se z nich Petryho misky. A je, jsou zjištěné případy, že některé děti, když to nosili delší dobu, tak z toho omdlívali, protože neměli dostatek kyslíku. A znám takové případy i u dospělých lidí, kteří, když, při, když museli mít celou dobu v metru roušku, špatně se jim dýchalo a když při, přicházeli, a to jsem byl svědkem, prosím, osobním, když ten člověk přicházel, vycházel z metra ven, tak sebou šlehnul. Zkrátka upadl do bezvědomí, takže se ho vynesli jsme ho ven, na vzduch sundali mu to roušku a on se za chvíli zpamatoval. Takže takové nebezpečí u těch roušek je i u těch dětí. Tak vážení přátelé, další otázky a doufám, že i telefony si necháme až po čtvrt na devět a já doufám, si pár písniček a já doufám, že už nám to vysílání nebude tolika blbnout. Uvidíme. Takže ve na devět se těším zase na Tak máme po přestávce a já jsem tady zase zpátky pro vás. A jestli jste si všimli a poslouchali jste nás přes přestávku, tak je zajímavé, že zatímco tady o přestávce hrála hudba, tak to nevypadávalo. Zatím mi tady ukazují všechny ukazatele, že to jde, takže já vás tady ještě jednou večer vítám. A hlavně, prosím vás, zapomněl jsem, já se to omlouvám, na začátku říct jednu věc. Děkujeme všem našim příznivcům, kteří nám za listopad poslali příspěvky na provoz našeho rádia. Mockrát děkujeme, bez vás bychom vysílat nemohli a ještě takovou maličkost. Zařizujeme, jak jsme pátek hovořil se Zděnkem Chytrou, nové studio Zděnkovi Chytrovi, takže to bude také stát nějaké ty peníze, protože to studio bychom chtěli mít naprosto plnohodnotné, to znamená i s interakcí, s telefonáty, Skypem, všechno zkrátka tak, jako to máme tady ve studiu Beta nebo ve studiu Kladno. Takže díky, pomohli jste nám moc. Tady jsem dostal od posluchače Štěpána SMS: -ku. Dobrý večer, pane Kapal. Na YouTube to jde dobře, nevypadává to. Tak vidíte aspoň, že to byly útoky na servery, aby s nás poškozovali. Ono se může stát, že to bude, bude houstnout. Takže možná, že na tom YouTube to bude nakonec ještě lepší. Uvidíme. Tak mám tady další. Dobrý večer. Vůbec nemůžu spustit sobo na rádio. Píše mi to. Během připování k databáze, databázovému serveru došlo chybě. Nemáte nějaký problém, nebo je to u mě? Děkuji, Ludmila. Paní Ludmilo, jestli se vám to už podařilo připojit a slyšíte mě, tak bylo to nejenom u nás, ale byl to útok na vysíhání svobodného rádia a musel jsem to celé obnovit a od té doby to potom hrálo. Takže doufám, že už nás teďka slyšíte. Tak Přeji hezký večer, pane Kapale, a moc opět děkuji za váš skvělý pořad. Nyní není možné se připojit na mozile Firefox ani v počítači, ani v tabletu nebo v mobilu na sobotné rádio. To znamená ani k archivu. Hlásí to, že to není možné se připojit k databázovému serveru. Funguje slušně jen přes aplikaci rádia. Přes rádia v mobilu či tabletu, nebo přes samostatné internetové rádio. Ale občas se povídání zastaví. Vyzkoušel jsem už vše už je strašná cenzura a je vidět, že nesnesou, když se povídá pravda. Nyní také čtu na CNN Prima News, že vláda chce sledovat mobil každého nakaženého přes operátora. Vladimír z Ano, pane Vladimír, je smutné, že se to, nebo škoda, že se to neslyšel v první části pořadu, protože jsem o tom hovořil a eh, pokud já vím, tak sledování občanů přes mobily směla jenom policie při zvláštních případech sledování závažných trestných činů. Takže tady tím v podstatě to je další ztráta lidských svobod a je to další ztráta soukromí člověka. A znova mi nezbývá nic jiného, než opakovat, že celý tento evropský ansábl, se snaží dostat evropské obyvatelstvo, a to nejenom nás, ale všechno, evropské obyvatelstvo zpátky do feudalismu, do nevolnictví. Takže A ty útoky, kybernet kybernetické útoky, teda, nebo elektronické útoky na naše rádio, tomu jenom a jenom to potvrzují, protože oni nechtějí slyšet pravdu. Já jsem nedávno četl, že dva lidé, muž a žena, někde na Facebooku souhlasili s tím, že toho teroristu, který zastřelil já asi ty čtyři lidi, takže nakonec ty policajti zastřelili a dnes čelí policejnímu stíhání. Tak to už není nevolnictví, to už je nevolnictví spojené s fašismem. Tohle to dělala přesně Třetí říše. Tohle to dělal Adolf Hitler, když chtěl zničit opozici, tak jim dal takové podmínky, že se třeba nesměli scházet, než že nesměli publikovat. A když se sešli někde v hospodě, a to my už ani tohle nesmíme se sejít v hospodě, tak tam na ně poslal ty košiláče, tedy SA. A tyhle to nedělají těmi hnědými košilemi, místo toho mají antifu, ale dělají to, dělají to právě tím, že policie stíhá lidi, kteří jenom projevují svůj názor a stíhat někoho za názor, to je největší a nejflagrantnější způsob naprosté totality a ovládání občanů. Tak, telefonát. Dobrý večer. Do, dobrý večer, tady František. Já jenom volám, já se nemůžu na vás připojit, mě to hlásí. připojování k databázovému serveru došlo k chybě, tak Už... Si to mají tak, taky uh, ostatní? No někdo jo, ale na YouTube to hraje normálně. Když si najdete naše rádio na YouTube, tak tam teď jsem dostal informaci, že to hraje normálně. Je to Aha. samozřejmě útok na naše rádio, protože tady, jsme, nám to tady spadlo taky ze začátku. Já jsem to obnovil, a teď už to tady, ty ukazatele, které tady mám na tom vysílacím programu, tak mi ukazují, že je to všechno v pořádku. Takže eh, podívejte, zkuste se, se podívat na YouTube a uvidíte, jestli se tam připojíte. Eh, teď jsem, te, teď jsem eh, dostal SMS od našeho posluchače Štěpána, že na YouTube to nevypadává. A, tak děkuji za informaci. No. To, to by mě. Velice mrzelo to. Já televizi nemám a místo televize poslouchám vás. Tak Aha, no to, nám, děk, to nás těší, děkuju. Tak příjemný večer a naschledanou. Tak eh, já vemu další sms -ku. Taky se mi nedaří obvyklé připojení, stále to hlásí chybu. Ze zoufalství ze jsem klikala na online radio box. A tam vás teď poslouchám. Začátek si pustím zítra z archivu. Zdravím, Olga Králová. Paní Olgo, děkuji za informaci. Na to jsem zapomněl. Ano, my jsme součástí rádií, internetových rádií, v rádiu Box a tam v podstatě, když si na to rádio Box kliknete, tak tam najdete i svobodné rádio a paní Olga teďka dala vám všem informaci, když to neuslyšíte na normálním připojení, jak se na nás dostat. Paní Olgo, děkuji moc. Tak další. Dobrý večer. Ani po přestávce, a několika restartech nelze vás váš ves, web otevřít. Poslechnu si z archivu Zuzana. Tak, paní Zuzano, je mi to líto, protože nás neslyšíte, já bych vám poradil teďka přes paní Olgu z dobrodina, jak nás naladit. Ale já to řeknu zítra, až to bude normální běžet, tak to řeknu. Jestli si na to vzpomenu, tak bych to řekl znova, jak si nás naladit. Ale nic víc nemůžu k tomu teď říct, když nás nešiříte. Zrovna jsem vás spustil na Facebooku, ale, no, ale normálně vás spustit nemůžu. Děkuji, Ludmila. Takže vidíte, tohle jsou útoky přes přes internet na naše rádio. Jo, takže je to tak. Ještě teď, když nás teda slyší méně lidí, protože odešli, jak vidím tady, tak bych vám chtěl říct jednu věc, co se týče těch pirátů. Já jsem o tom hovořil, já jsem o tom hovořil uh, už v první polovině pořadu, a oni ty piráti taky, prosím vás, ob, oblbujou lidi mladé těma titulama. Protože si všimněte, že ti piráti jsou jeden titul vedle druhého. Ovšem, já jsem tady viděl, je teď to tady hledám, abych vám to přečetl, na Nové republice od výborné novinářky, Eh, Jany Lorencové, která sepsala eh, která se psala s, eh, jenom s, pár, těch, pár těch eh, názvů diplomových prací, za které dneska získávají na Univerzitě Karlově na Fakultě sociálních věd tituly. Takže teďka, teďka jsem propás telefonát, tak já to přečtu a potom zavolejte znovu, prosím. Takže Eh, teď se mi to sakra ztratilo. Takže teďka se mi to ztratilo, už jsem to tady měl připravený a nějak jsem to blbě, blbě jsem to otevřel a ono se mi to ztratilo, takže já to musím najít znova. Ono tam v tom taky se tam špatně hledá v tom archivu tady. Tak už se mi to otevřelo. Pani eh, bývalá poslankyně uznávaná novinářka Jana Lorencová Napsala pár názvů diplomových prací. To jsou závěrečné práce na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy. Tak například současný život superžen po zániku primární rodiny. Protože to je z veřejných zdrojů, tak můžu uvést i jméno. Byla to diplomka Šárky Hanákové. Datum obhajoby za to obhájila zde v 17.9.2018. nebo žádlivost u heterosexuálních a homosexuálních žen, napsala Eva Hochová, také Univerzita Karlova, obhájila 3. 2. 19. Další souvislost mezi osobností majitele a behaviorálním profilem jeho kočky. Eh, obhájila Denisa Žežulková 30. ledna 2019. Další diplomová práce. Když muži tančí. Konstrukce maskulinity ze strany mužských aktérů Paul eh, Markéta Postánecká. Datum obhajovi 13. 2. 19. Další. Výskyt obho, sexuálního obtěžování studujících na českých vysokých školách v roce 2018 porovnání s výzkumem z roku 2018 obhájila Dominika Dvořáková 13.2.19. Nebo strategie seznamování homosexuálních mužů. Datum obhajoby diplomovou prací, nebo této diplomové práce 13.2.19. Eva Jakešová. Další. Konstrukce otcovství v předporodních kurzech pro heterosexuální páry. Markéta Janoštíková, datum obhajují 14. 2. 2019, znovu opakují, toto je z veřejných zdrojů, takže se můžou uvádět celá jména. Další subjektivní pohled českých žen, žijících v pražské čtvrti 10, na počátku nového tisíciletí na materství, hodnota, společenská nutnost nebo zátěž, datum obhajují 12.2.19, Čeňková, Součková, Lenka. Činnost nevládních neziskových organizací v oblasti předškolního vzdělávání pro sociálně znevýhodněné a jejich role v inkluzi romských dětí. Aneta Kozáková, eh, taky Univerzita Karlova, všechno je Univerzita Karlova, obhájila 2019. Za to dostávají tituly, prosím. Reflexe fenoménu sexuálního obtěžování českými herečkami v kontextu kampaně mýtů případová studie Kateřina Kosková obhájila 2019. Legitimace veganství v přátelském vztahu Aneta Koudelková, tato neobhájila zřejmě, orgasticita žen pod vlivem sexuální a partnerské zkušenosti Lucie Krejčová, datum obhajoby, 21. 1. 2019. Mediální diskurzy sexuálního obtěžování v českých společenských časopisech obhájila Adela Sichrová v roce 18. Rodičoství a genderová dělba roli v rodině Jarmila Štefanová, datum obhajoby v roce 18. Aktivní komponenta postoje vůči vybraným menšinám. Sára Šoupalová obhájila samozřejmě 19.9.2018. Další dílo. Pohled dvou generací na manželství homosexuálních párů. Obhájila Barbara Kolmanová, zase Karlovka. Žárlivost u homosexuálních žen. Obhájila Eva Hochová. Další. I Češky chtějí být krásné všude. Labioplastika představy o estetice a tělesné způsobilosti vagíny. Obhájila, nebo neobhájila, to tady není napsáno, ale tuto práci předala Adéla Hutarová v roce 2018. Takže vážení, to jenom, tady je víc těch, těch takovýchto prací. Takže tady aspoň vidíte, za co podobní piráti získávají ty tituly. Za takovéhle kraviny. Jsou naprosto nepoužitelní. Tito lidé sice mají vysokoškolské tituly, ale neumějí nic, mají nulovou hodnotu na trhu práce a jsou vhodní pouze do neziskovek anebo do politiky. Tak. A teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Já zdravím, dobrý večer, Antoní dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím. zdravím. A chci jenom říct k těm. Kde se dá vlastně poslouchat ještě vaše rádio, přes jaké aplikace, úplně bez problému, je to přes ten online radio box, jak jste říkal. Pak se to dá ještě poslouchat přes aplikaci online rádia česká, nebo česká online rádia. Existuje. Tak ještě jednou česká online rádia, ano. Ano, ano. A potom, potom se to dá poslouchat na AudiO, audio s rádio. Jo, ještě taky hmm, hmm. AudiO s rádio. A dá se to poslouchat uh, přes TuneIn, kdy to vy uvádíte na stránkách, TuneIn, rádio, Ano, Tune to tam To máte, ale pak ještě se to dá poslouchat přes rádio FM aplikaci. Jo, jo rádio SM, je? jo, aplikace. Ano, ano, mm, ano, ano mm, aplikaci, jo? takže to jsou, to je takhle jednou, jedno, co mě napadlo, takhle... Já bych vás vnitř, poprosil, kuchy, jestli byste mi nemohl doslat, poslat do mailu, a já bych to napsal na naše stránky, aby si to lidi přečetli, jo? Ne? Díky ano, moc, je to dobrá ano, rada, děkuju. Ano, dělši, ano. Takže to je výborná rada a samozřejmě, až mi to pan posluchač Kladna pošle mailem, tak já to umístím na naše stránky, všechny tyto adresy, na kterých nás lze poslouchat a jak jste slyšeli, tak to tam rušené není. Tak jdeme teď na další, na další ano. SMSky Blatný dnes na novinkách CZ řekl, že vakcína pro všechny Čechy bude stát 5 miliard korun. Je to avízo, že nám to vnutí povinně. Ivana. E, ano, budou nám to nutit povinně, museli by změnit zákon a já jsem zvědavý, jestli se jim ten zákon podaří změnit. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale z Plzně. Já bych, vás, já bych chtěl jenom tak pozornit na to, že na tom tu je ale e, i, na, i na dnešek vlastní program, když to na tom rádiu program nenajdete. Díky. Já díky no, ještě na YouTube je i program, ano, díky. Díky, naschle. Platný, tak, e, jdeme dál. E, dobrý večer do studia. E, Dej mi to. Kamilňák Václav Pícha hlásí Anglie bezproblémový příjem na mobilu TuneIn. Data z České republiky výjimečně nic neruší, všechno krásně slyším a trošku si říkám, jak jste na začátku mluvil, oni ti mladí si budou muset, bohužel, je to takové nepříjemné, ale vymáchat držku v tom, protože když nechtějí poslouchat starší, tak se sami nepoučí a člověk jim to do těch hlav nalije, a násilí by se nemělo používat. Takže to je jenom taková drobná záležitost. Jsem rád, že vás mohu poslouchat a přeji vše dobré, hodně zdraví vám i všem posluchačům a doufejme, že volby budou lepší, než byly nyní. Ale začínám být víc a víc skeptický. Já taky, abych se vám přiznal, začínám být skeptický, protože, protože ty krajské a senátní volby já jsem čekal, že se lidi zvednou, že dostanou rozum. Bohužel většině českého národa je všechno jedno. Všechno jedno. Mně to připadá, jakože vidí na těch videích, a já vím, že se skoro všichni lidé myslí, že mimochodem Česká republika patří k nejvíce internetově pokrytým státům Evropy. Tolik internetu v rodinách, a to i u starších lidí nemají snad nikde, my jsme jedni na špičce evropské, tak já věřím, že ti lidé se na ty videa dívají na tom YouTube a vidí, co se děje na západě a mně to připadá jako při velké povodní, když slyší v rádiu, že se na ně hrne velká voda a oni si říkají, ale co, teď my tady máme klídek pohodu a za dvě hodiny jsou pod vodou. Takhle mi to připadá. Tak Dobrý večer, záležný stream číslo dvě téměř nefunguje. Stránka v sobodného rádia se nenačítá, píše Ladislav. Chce to poslouchat dneska na YouTube. Tak tady máme, tady máme další ještě jednu. Dobrý večer, pane Kapale, vy ten názvy Diplomex Dikobrazu. Jinak je to opravdu pláči. A to platíme z našich daní. Je to degradace titulů. Za nás se na vysokou školu dostali opravdu ti nejlepší. Dnes každý blbec zdraví Magda z Prahy. Víte, paní Magdo, máte naprostou pravdu. U nás, za mé generaci, tak byla už výsadou a společensky dost, dost řekl bych, váženou, když se člověk dostal na střední školu a odmaturoval. A ten, kdo se dostal na vysokou školu, na jakýkoliv obor, no tak byl velice ve své společnosti, a teda ve společnosti svých sousedů, přátel a lidí z města, tak byl vážený. Dneska, když vidím, za co se udělují tituly, tak se vůbec nedivím, že znalosti těchto vysokoškolských otitulovaných lidí, se mnohdy nerovnají ani znalostem studentů střední školy mého, mého času. To znamená, který studovali v polovině 60. let na té střední škole. Je to, opravdu, je to opravdu snaha, dlouhodobá snaha o debilizaci světa. Ono to není jenom u nás, ono to je opravdu v celém světě, že úroveň vzdělanosti a vědomostí generace od generaci klesá, ale podle sociologů klesá od 60. let úroveň inteligenčního kvocientu od generace ke generaci. Každá následující generace má o něco nižší IQ, nežli měli jeho rodiče. Takhle to spočítali sociologové. Tak teďka tady máme telefoná, tak dobrý večer, Bepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. Já se jenom přidám k těm útokům, že Jourová se činí, že jo, má na to ano. dostatek peněz, <laughs> takže oni se činí, s tím jsme mě mohli počítat. Já teda zásad, zásadně, já teda dneska začal jsem na YouTube, tam to teda opravdu bylo hrozný, takže jsem přeběh na Facebook a musím teda říct, že od té pauzy, od po té první hodině, že jo, byli poslouchali jsme písničky tak ještě před tou pauzou, uh, jedu na Facebooku vlastně a bez jediného teďkon zádrhel celou dobu. Tak ono potom po Pepo, ono po té přestávce už to běží tady podle mých ukazatelů taky bez problému. Že jo, no, no. no Takže to no, bylo jenom, jenom z začátku samozřejmě a já tady mám, já ho až spolu hovoříme, tak já tady přečtu mail, který to eh, mm, pravděpodobně vysvětluje jo, ty jo, dobře. Tak jo, takže to. ještě jsem chtěl jenom dodat k těm pirátům, jako, že to je opravdu šílený a já už vlastně i tenkrát jsem to tady říkal po prvních těch parlamentních volbách, že to je do budoucna velká hrozba. Ty ano, piráti, no. a ono se to ukazuje, že to tak je. Jo, je to právě díky všemu, jak tady bylo zmíněno, tou debilizací toho národa a tou podporou těch neziskových organizací, které mají ohromné peníze na to. A, a, a oni v podstatě tlaště... začínají ovládat stát, aniž by je kdo volil. A to je na tom všetř to nejhorší. Tohle to není tam. demokracie, tohle to je není. neziskovkacie. Není. Tak. Já jenom doufám, že teď se trošku ta televize česká, že se to tam trošku teď nějak zamíchá, uvidíme, jak to všechno dopadne. A... Ale já, a... já taky věřím, že se to aspoň trochu zamíchá, ale na druhou stranu nevěřím, že by česká televize přestala dělat tu propagandu. Prosím vás, musíme si uvědomit, že v roce 2000 tou spacákovou revolucí si českou televizi zprivatizovalo pár vedoucích těch redakcí, a jedou si na sebe. Jo, mají spoustu, všichni mají spoustu firem a vydělávají z našich daní, de facto, to je daň televizní, tak vydělávají šílené peníze a já bych nevěřil tomu, že by se podařilo, strašně bych si to přál, ale že by se podařilo vyházet všechny ty dvořáky, fridrichové, šámalové, šámaly a já nevím, výborné, a všechny tyhle ty zrádce vlasti a zrádce národa a dát tam opravdu slušné a nestrané moderátory. Dneska, abyste je našel opravdu pod lupou. Určitě tak vidíme to i v té Americe. Doufajme, že se tak. to tam otočí ve prospěch toho Trumpa. A pak si myslím, že to půjde postupně těma státama jako přesýpací hodiny tyhle ty média. Jo. A navíc Přesně. je největší nebezpečí, že pokud by opravdu se vlády ujal Biden, tak ten dementní opravdu dementní člověk, je, je. tak že by nastal ten great reset. A. To by znamenalo, že bychom se opravdu dostali do pozice nevolníků. Nevolníků. Lépe řečeno, otroků, ale doslova. Tak. No, a už si tak připadá dneska, takže. Ano. Uh, jo, a ano. Já mnohdy taky, ano. Já jsem, no, chtěl jít, no, no. já jsem chtěl jít do krámu a včera. A bylo mi řečeno, musíte si počkat venku. Protože už tam je určitý počet lidí. A protože mi byla zima, tak jsem se do auta a odjel sem někam jinam. No určitě, vlastně. Já právě taky nechápu ty lidi, co tady čekají ty fronty před těma uh, hypermarketama. Jo, uh, protože potřebujou čekaj... si nakoupit jídlo. Já jezdu já, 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 já do krámů, jedu tady květ, tam jsou na Vesničku, jsou tam dva lidi, v klidu si nakoupím a jedu domů. Tak, to je, pokud tam máte ty, tyhle ty, tak jo, tam to je řešení. Jo. Ale jsou obce, kde nejsou ty větnamci, víte. Takže no, těm tak... lidem nic jiného nezbývá. A jí se se každý den. No, jsou ty oblasti, no. no, no. Určitě ty panelákový, no, takže. Tak jo, pane. Tam, tam mě to Taky uh, pozdravuju všechny posluchače, mějte se moc hezky mějte zdravíčko přeju celému týmu. Díky. Na, dobrou. Tak já tady přečtu, tady přečtu mail. Má to, tak teďka mi tady něco spadlo, já nevím co. No, tak to se dozvím potom, co mi to spadlo. Hmm. Ten mail má název Cenzura Piráti. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Vždy bylo vysílání svobodného rádia bez problému. Až dnes, když se svou pozornost soustředil na vlasti zrádnou pirátskou stranu, vysílání je naprosto roztrhané. Logicky se domýšlím, odkud výtrvané. Podejte prosím trestní oznámení na neznámého pachatele, neporušujete žádný zákon a nikdo nemá právo vaše vysílání rušit. Maří tím při nejmenším aktivity spolku. Vyčíslete škody a požadujte plnění od pachatelů, které policie musí umět vypátrat. Volby se blíží a začínáte díky vysokému počtu posluchačů vadit. Děkuji a ať se daří, píše Tom. Tak, pane Tome, Abych sám přiznal, já už při posledních takových velkých útocích jsem o tom trestním oznámení zvažoval. A já jsem podával trestní oznámení na policii České republiky kvůli jiným záležitostem a bylo to, byly to záležitosti eh, při eh, fyzickém napadení a vždycky to bylo odložené. Zkrátka policie v těchto případech nekoná, nekonala a konat nebude. S tím se musíme smířit. Je to tak. Takže my musíme. Tak tady poslala další skvělý eh, paní posluchačka Alena. Dobrý večer. Lze vás také najít na webu Radio Garden a na stránkách do vyhledávání zadat velká dobrá. Se stejným názvem lze stáhnout i aplikaci do mobilu. Eh, Hraje to bez problémů. Přeji vám hodně zdraví a pohody a děkuji za vše píše paní Alena z Kutný hory. Takže paní Aleno, moc krát děkuji, že se mohl posluchačům znova dát radu, jak nás poslouchat, když naše stránky budou takovýmto způsobem napadány. A pan Tom má zřejmě pravdu, protože mezi piráty je spousta hekrů a tyto napadání opravdu umějí. Takže jdeme Vemu ještě jeden telefon a pak se vrátím k sms -kám. Tak, dobrý večer. Jsi... Dobrý večer, pane Kapele, tady Magda z Prahy. Zdraví, já jsem paní vám to Magda. teda chtěla napsat, ale než bych napsala sms tak jsem říkala, radši zavolám. Víte, jak já jsem si vás našla potom eh, svobodné rádio na Google. Tam mm -hmm. mě vyběhlo jo, svobodné rádio a dala jsem si archív. A když jsem klikala na archív, tak mě naběhla vaše stránka a, a přesto to poslouchám. Tak vidíte další rada, jak to no. jde. Pani Magdo, díky moc za radu. Tak jo, mějte, mějte se, se hezky. Měskej večer. Na, Taky. Na, a na viděnou. Na, viděnou, ano. Tak já jdu na SMSky další. Eh, dobrý večer, o čem mluvíte není nic nového posluncem. Stačí si přečíst válku smloky od Karla Čapka. Tam je popsaná i ta lhostejnost lidí, i ta migrace. Dívím se, že Čapek ještě není na indexu. Přeji hezky zbytek, nevyky. Pane Vicky, a já jsem si na Čapka a válku z Mloky vzpomněl dnes, dneska. Dneska v odpoledne jsem něco dělal a vzpomněl jsem si právě na válku z Mloky, když pan Povondra s vnukem seděl u Vltavy a vynořil se tam Mlok. A on řekl, tak už jsou tedy i tady. Hlapče, jdem. Tady řeka už není pro nás. Jsou už i tady. Pane Vicky, máte pravdu a... Karel Čapek byl velice moudrý muž a nejenom válku smloky, ale i bílá nemoc. Nezdá se vám, že bílá nemoc tak trošičku koresponduje s tím uměle vyvolaným virem, já ho to považuji za biologickou válku proti světu, s tím koronavirem? A další věci. Továrna na absolutno. Karel Čapek byl vizionář. Pane Vicky, děkuji. Dobrý večer, pane Kapale. Jestli jste viděl, čt jedna rozhovor s panem Ivanem Davidem, jak to ta mladá. A už to tady končí. Já jsem ten rozhovor neviděl, já jsem to viděl až na Nové republice, kdy to tam pan Ivan David dal, tak tam jsem si to pustil, jinak já českou televizi nikdy nepouštím. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, pane Vladimíre. Zdravím, Leši taky to je Pochopitelně zdravím všechny posluchače a hlavně vynalézavé posluchače, který dávají rady, jak prostě chce dostat k různým serverům Suicide Svobodného rádia, ale zároveň si říkám jednu věc, že ty piráty, ty musí normálně zůřit a, říkat si, ergo, tolik serverů nemůžeme zvládnout, abyste napadli. To je pravda, pane Leoši. To je pravda. Já jsem strašně rád, že nám posluchači tohle ty rady říkají, aby to ti ostatní slyšeli. Ano. Protože když nám napadnou tady to vysílání, tak oni nám nenapadnou jenom nás. My vysíláme, ale nejde to dál. A oni ne, teda, protože ty, ty, ty naše stránky oni napadnou, jo, tam na tom to poslouchají. No a když teda se to takhle dá poslechat ještě někde jinde, no tak ty piráti, aby se teda stekli, máte pravdu. A pane Vladimire, chtěl bych ještě uh, poděkovat posluchači, který vám zavolal ohledně toho, že vám bude psát uh, do mailu ty uh, servery, na kterém se to dát a uh, jako prostě všechno naladit, že vy to potom chcete zveřejnit na tu hlavní stránku. To je velice výborný nápad. Ano, to tam o dáme, výborný samozřejmě. Výborný Jak mi to pan posluchač Skladna pošle do mailu, tak mm. to tam hned, hned to tam budeme dávat. Já to tam Martinovi přepošlu a Martin to tam instaluje. Jasně. A tak, takže toho, toho postupkače skládám velice pozdravu tady z Brněnska a, a opravdu říkám, je to velice výborný nápad a chci ještě pozdrav, pozdravit všechny posluchače Svobodného rádia, pochopitelně vás a paní Soničku a Martina, to je to dá rozum. Jasně. A, a, a samozřejmě bych chtěl ještě hlavně uh, pozdravit uh, toho pana Jiřího, jak se jmenuje? Stůj. Pan Jiří, který Jem který vlastně se mnou operoval tam u Ano, ano. A jinak já se, pane Leši, těším na uh, setkání na Štěpána. A já taky, já taky, už to, má, už to máte poslaný. Jo, jo děkuju. <laughs> <laughs> tak, a jo, se a... tím opatrujte. Vy taky. A... a... ještě jednou vám díky za pomoc. Uh, Byla neocenitelná. Uh, pane Vladimiri, to je samozřejmě, protože to se mezi přáteli dělá normálně. To je to tak, je to. Moc, moc, moc vám děkuju a až tak, jo, tak ať ne, neblokuju ostatní posluchače, tak já vám přeju přeji hezký večer a já vám a taky. Rádia a, a opravdu musím ocenit, že ti posluchači jsou velmi vynalézaví a proto jim přeju opravdu ne celý večer, ale i celý tento týden pěkný, ať si ho užijou. Děkuji. Na, skle. Na skle. Tak to byl skvělý člověk, Leoš Budský, a já jsem mu neskutečně vděčný, protože on, Petr z dětka se a další náš posluchač Jiří Stůj, mi v době, když jsem byl skřísnutý covidem, tak mi pořezali, naštípali na štípačce a uklidili dřevo. A největší díl té práce odvedl pan Leoš Budský, který přijel až z Brna k nám. Takže má opravdu můj veliký dí. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Co říkáte na volby v USA, Pavel Hamous, Kladna? Pane Pavle, dneska už je naprosto jasný, že volby ve Spojených státech byl jeden velký elektronický podvod. A nejenom elektronický, ale byl to i podvod s korespondenčními hlasy. Já osobně. Jsem přesvědčen, že podle hlasů vyhrál Donald Trump. A jenom doufám, že se Donaldu Trumpovi podaří ten deep state porazit tím, že dotáhne svou stížnost až k nejvyššímu soudu a tam teprve vyjde pravda, skutečná pravda na povrch. A moc a moc bych si přál, aby se potvrdilo, že na příští čtyři roky a 20. ledna bude inaugurován prezidentem Spojených států opět Donald Trump. Protože on už říkal, že v tom druhém volebním období, další už být nemůže, si nebude brát servítky. A že začne, opravdu začne velká čistka. Bylo by to moc a moc pro celý svět potřebné. Takže já jsem přesvědčen, že ty volby byly sfalšované, ale to takovým způsobem, až to volá do nebes. Tak další. Dobře, pane Kapal, dělám oponenské posudky a mohu říci, že také český jazyk těchto prací dosahuje tak sotva úrovně základní školy. Děkuji za vaši práci i vás z Moravy. Paní Ivo, já jsem ani jednu tu práci nečetl, ale když se podívám, na internetové noviny, internetové servery a čtu tam některé příspěvky těch taky novinářů, tak já už to mám snad jako snad profesní, já nevím, řekl bych vadu, ale mě tam ty chyby totálně mlátí do očí. Víte, já jsem měl skvělou profesorku češtiny, která říkala, já vás nechci nutit, abyste mluvili spisovně, protože to, to, to je anachronismus a vypadali byste směšně, kdybyste hovořili jenom spisovně. Protože mezi běžným hovorem je naprosto běžné, že se hovoří slangově. Ale v písemné formě, vážení studenti, vždycky říkala, si nesmíte dovolit udělat jedinou chybu, a to nejenom gramatickou, ale především v syntaxe a v interpunkci. Paní profesorka nás toho z té češtiny říkali jsme jí carevna, protože byla veliká, ona měřila snad 2 metry a vážila asi 150 kilo, ale byla to skvělá učitelka. Tak nás tu češtinu naučila mít totiž ráda. A já češtinu mám opravdu rád. Takže paní Ivo, jestli děláte ty posudky, Taky mi vás líto, protože musíte trpět. Mějte se moc hezky. Jdeme na, na další SMS. -ku. Dobrý večer, pane Kapale. Česká televize dostává noty z Bruselu, Přizná radní Jankovec. Já vím. Takže ani vý, výměna personálu by nemusela stačit ke změně, píše posluchač ES. Tak, a jsme u toho. Já jsem se k tomu chtěl zmínit, pak jsem, když jsme se pohovořili poprvé o té televizi, pak jsem za to zapomněl. Přesně tak, jak píšete. Ten Jankovec tomu to ujelo při tehdejší nějaké televizní debatě, a bylo to na internetu, na Facebooku, to tam někdo dál, co jsem to viděl, že se řídí příkazy a direktivy z Bruselu. A tak i po výměně, kdyby se vyměnili všichni ti, kteří si přivlastnili tu televizi v roce 2000, tak by tam přišli noví mladí bojovníci, kteří by v modrých košilích hájeli svazácky zájmy Evropské unie, protože by to dostali nařízené. A jak známo, svazáci vždycky na slovo poslouchali své nadřízené. Takže máte pravdu, ono by se možná vůbec nic nezměnilo. Aby se něco změnilo, muselo by dojít ke změně politické situace a ke změně politické situace by došlo jedině tehdy, kdyby se k moci dostali vlastenecké strany, okamžitě vystoupili z Evropské unie, okamžitě by vystoupili z NATO a začali by dělat politiku, a to i hospodářskou politiku, takovou, jakou dělalo Československo za první republiky. Protože my jsme obchodovali se spojenými státy, stejně jako s Ruskem, tedy to už byl Sovětský svaz. Obchodovali jsme s Indií, dodávali jsme své výrobky i do Číny. Zkrátka jsme obchodovali s celým světem a proto jsme byli taky sedmá nejrozvinutější průmyslová země světa. Tehdy i pod Karpatskou Rusi nás bylo 16, asi 16,5 milionů. A byli jsme sedmou nejrozvinutější zemí. Americký ekonom, nedávno jsem to četl, tak vzdal Československu prvorepublikovému a třetí republikovému, to znamená po 48. roce, veliký hold, protože řekl a napsal, že ze všech obchodních komodit, kterých je 3800, jich malá Česká republika na vrcholné úrovni Vyráběla a prodávala 1800. A takový objem, takovou šíři záběru výroby a obchodu, byla ani jedna srovnatelně velká, ale i dvojnásobně větší země, nikde na světě napsal tento ekonom, jehož jméno jsem samozřejmě zapomněl. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Měl tedy pan prezident pravdu v tom, že jsme národ s nízkým IQ? Děkuji za vyjádření. Víte, už před 16 lety pan, pan psycholog Hešel prohlásil, že 80% českého národa jsou podprůměrně inteligentní lidé. To řekl před 16 lety. Pan prezident ho tehdy nedávno, je to asi před třema, čtyřma lety, citoval. Já mu dávám za pravdu, když se bavím kolikrát s lidma. Oni to nejsou zlí lidé. Oni za to, jaké mají IQ, nemohou. Ale za co mohou je, že se nezajímají o vlastní budoucnost. Víte, mně to připadá jako v tom vtipu, co jsem slyšel od Steve McQueen'a v sedmistatečných, když říkal, jak padal chlap ze 150. patra a slyšeli, jak v 70. patře říkal, Zatím je to ještě dobrý. Zatím je to ještě dobrý. A takhle mi připadají ti lidé, kteří se o nic nezajímají, nechodí k volbám, a když jdou k volbám, tak to hodí pirátům. Především ti mladí. Je mi to líto. Je to jejich budoucnost. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám, že jsem nevzal všechny telefonáty ani to, že jsem nevzal všechny SMSky. Mám tady vyjádření ještě biskupů, kteří napsali americkým biskupům, ale je to poměrně dlouhé, takže to dneska číst nebudu a nechám si to na příští týden a věřím, že příští týden už to vysílání poběží dobře. A pokud mi náš posluchač skladna napíše, a nejenom on, ale všichni vy, kteří jste říkali, odkud to posloucháte bez problému, napište mi to do mailu, ty adresy. A já je souhrně napíšu a poprosím Martina, aby je dal na hlavní stránku, hned nahoru, aby to bylo každému padlo do očí, jak nás naladit tam, kde to není rušené. Takže všichni, kteří jste mi dneska po telefonu, SMS-kami radili, Pošlete mi to prosím do mailu. Můj, můj mail je napsaný na, na našich stránkách. Je to v.kapalemail.cz a já to tam opravdu dám, aby naši posluchači nebyli o naše poslouchání těmi útoky, obtěžování. Takže to bylo ode mě dnešní pořad všechno. Zítra se na vás budu těšit s ekonomem a budeme se bavit nejenom o zrušení té superhry, superhrubé mzdy a co to bude znamenat, ale on vám také řekne, jak už před časem navrhoval vládním stranám e, změnu daní tak, aby byly spravedlivé. Takže to bude zítra od 19 hodin a já jsem přesvědčen o tom, že snad. To nebude tolik rušené. Ode mne je to dneska všechno a přeji dobrou noc.